Já ho zkusím obejít, aby nám nezdrhl. Paní se obojí. Chtěli ho uzavřít do nějaké uličky a nějak ho lokalizovat na místě, protože dnes někdo dojede. Jo, zrovna teď je pod železničním viaduktem. Takže my ho tady zkusíme podržet v nějakém okruhu a uvidíme. Tady ze dvorku. Tyjo, řeka, doufám, že neskočí do řeky. Už zdrhal. By potřebovalo dva lidi aspoň. Na to nahánění. Tady je. Tam vepředu. A nějaký neklidnej. Počkej, nechoď k němu tak, aby neskočil do vody. To ne, skáči za těma křama směrem k vám, jo? Ty bys popojil o kus dál a vše by se natáhla síť a otevřela se tam brána, aby tam běhl zpátky, jo? Takže chvilku počkáme tady, aby jsme ho nechali v klidu a kdyby se tam nahnal do té otevřené brány, jenom třeba popoj, ale zatím to necháme takhle. Tady už nám nemůže nikde utéct v té uličce. Má tady jako kudma se dostat zpátky? Já mám klíč od té brány. To nepůjde takhle, to nepůjde. Běžte dál a ten klíč, jak ho budete tlačit, to je špatný. A běžte dál, já ho tam zatlačím. Běž. A teď potřebuju, abyste mě jistili tady toto. Jako vy buďte tam a jestli vás můžu poprosit, tak tady.